Ahoj mami, ahoj všichni, tady je Jakub Vosáhlo z jakubvosáhlo.com. Právě teď jste patrně v mojí sekci cvičení doma. Já vás vítám, máte za sebou rozcvičku a teďka pojedeme dál. Pojďte se zatím takhle pomalinku hýbat, jenom budeme skákat zleva doprava, ať se udržíme v tempu po rozcvičce. A já vám řeknu, co nás dneska čeká. Čekají nás tři kola, jenom tři kola, po čtyřech cvicích. Říkám čtyři, ukazuju pět. Ale myslím čtyři. V prvním cviku budeme cvičit jenom dřepy. Ruce budeme mít nahoře, takové olympijské dřepy. A půjdeme až dolů, kam nás to pustí, uděláme jich jenom 10. Pojď, skáčem. Hned po těchto dřepech pojedeme skákací panáčky. Americky se to jmenuje jumping jacks. Jo? Takové pik na špičkách. Jo? Potom budeme cvičit břicho, a to na zemi, mami, i ty, bude to bolet, ale uvidíš, že to zvládneš. No a na závěr, jako čtvrtý cvik, budeme opět cvičit břicho. A tam to bude bolet ještě trošku víc. A tohle pojedeme třikrát. Ale jen za pár minutek budeme mít pobourané úplně celé tělo. Zhubnem, spálíme kalorie, posílíme bříško, posílíme svaly, jdeme na to. Ručky nahoru a zadek dozadu a pomalu. Jedna, jenom 10. Dva, taková pohoda. Tři, čtyři, kam nás to pustí, vždycky zadek dozadu. Pět, půlka je za náma. Šest, sedm, poslední. Tři ruce nahoru. Jeden, dva. A rovnou přejdeme do jumping jacku a jedem. Cik. Na špičkách. Ruce jdou stejně s nohama a tady rozhoduje tempo. Kdo chcete, můžete se točit. Nebo se můžete točit na druhou stranu. Nebo můžete být na místě. Extremisti to můžou udělat v potřebu. Jo, ale hlavně tempo. Jedeme, mami, to je kardio. Teď pálíme tuky. Pálíme bříško, pálíme nohy, hubnem ruce, všechno se zpevňuje, jenom tempo, nic víc. Pojďme. Kdo nemůže, zpomalí, ale nezastavujem, aspoň furt se hýbat, u toho vydechnete a jedem zase se přidat. Valíme, kdo může, valí, ale nejde o to dělat těžké, pomalé skoky, furt na špičkách. Furt lehce. Pokud někdo bydlí pod váma, tak vás nesmí slyšet. Nebo vás vykopou z baráku. Tak, výborně. Ještě 5 vteřin. 4, 3, 2, 1. Teď, super. Jdeme na zem. Já vám to ukážu bokem. Mami, ty jenom sedět a takhle přitahovat kolena. Vždycky koleno k protějšímu loktu. Ale v tempu. Vy ostatní, nepokládat nohy na zem. Tomu se říká sprinter. A jedem. Mami, ty položíš vždycky nohu na zem, ale v tempu. Kolik vydržíš? Neopírá do zem. A valíme. Tohle bolí, ale jedeme jenom chvilku. Kdo nemůže, nezastavuje, ale aspoň takhle. Na zem, ale pořád jedem. Já tu sedím v nějakém hrbolu. Tak, 5 vteřin. 5, 4, pojď. To stačí. Tak, otočíme se. Lokty na zem, dlaněma dolů. Takhle se opřem. A zvednou dupu. Nic víc. Ne dupu dolů, ne dupu nahoru. Rovně. A dýchat. Dýchat, pořád dýchat. Ticho. Nic víc držet, tohle je břicho. Břicho. Dýchat. Jen dýchej a ticho. Ještě 5 vteřin. Kdo nemůže, nepovoluje, ale na kolena. Chvilku vydechne. A hned nahoru. Hned nahoru. 5 vteřin. 4, 3, 2, 1, stop. Pauzička. Máte 15-20 vteřin pauzu, trošku vodičky,
vydýchněte. Lidi mi píšou někteří a ptají se, hele, to nemůže fungovat, takhle krátké cvičení, to přece nic. Tělo spaluje až za 20-30 minut. Prdlájs, nic takového. Hnedka, to stačí, hele, já cvičím jako podnikatel, 15 minut denně, stačí, to stačí. Říkám, měl jsem 104 kilo, teď vám můžu předat to, že to funguje, děláme to spolu, já bych to jinak nedělal, kdyby to nefungovalo, bych tím nestrácel čas, ani těch 15 minut. Tak, ale důležité je prostě to dělat, aspoň tak, pravidelnost, v tom to je, pravidelnost. Všichni připravení, ruce nahoru a jedem 10 pomalých dřepů. 1. Dřep sem, 2. Dřep tam, já už se 3. Z toho zvencnu, dřep 4. Sem, dřep tam, bolí už to necítit, prdel. Dřep sem, 6. Dřep tam, já se z toho 7. zcela zvencnu, dřep sem, 8. dřep tam, křič splná 9. hrdel. 10 a jedem jumping jerky. V tempu. Ural lisy, ural jsem ural. Kdo nemůže, třeba na chvilku vynechá ruce a jede jenom nohama. Ale vy můžete všichni. Je to jenom 10 minutek, které dneska cvičíme. Nic víc, takže jedem naplno. A je to už druhé kolo. Pak už jenom jedno kolo. Už jsme za půlkou. Nic víc, už si za půlkou dnešního cvičení. Takový je to fofr. Pojď. Tak, pojďme na zem. A to stejné. Kdo může, jede se mnou. Loket k protějšímu koleni. Kdo nemůže, na zem. Třeba pomalu. Kam nás to pusí? To víte, že to necítit. Tak, pojďme. 5 vteřin. A jdeme. Dlaně na zem, lokty na zem. Zvednout dupu. A držet. Rovná záda. Ne dolů, ne nahoru. Rovně. Bolí to, bolí. Vydrž, mami, vydrž. Pokud nemůžeš, povolíš, vydechneš na 3 vteřinky, takhle. A hned jedeme. Teď cvičím břicho! Tak. Ticho. Budeme mít za sebou druhé kolo. Pak už jenom jedno kolo a je konec. Pojď. 5. Teď cvičím břicho! Práš, 3, 2. 1. Pauza. Boží. Máme 15-20 vteřinek pauzička. Děcka, každopádně všem děkuju za vaše příspěvky, které mi posíláte. Moc si vážím úplně každé kačky, kterou mi pošlete, protože vidíte, že ty cvičení máte ode mě zadarmo. Jo, příspěvky. Teďka světově se tomu říká donaty. Takže díky za vaše donaty. A prosím vás, otázka na ty z vás, kteří mi píšete, hele, já bych ti Kubo rád zaplatil, ale nemám prachy. V pohodě. Nemusíš mi platit, ale pokud chceš, můžeš pro mě něco udělat. Na svůj face klidně nazdílej moji stránku jakubvosahlo.com, tím mi zaplatíš, hele. Dáš o mě vědět, že existuju, že funguju, že něco dělám, že rád pracuju. I tím mi zaplatíš, že moji stránku prcneš na svůj Facebook, nazdílíš ji. I to je, jako kdybys mi zaplatil. Moc krát díky. Máme pauzičku za sebou, ruce nahoru a pojďme, je to poslední kolo. Pomalu, 10 dřepů, pojďte v mojem tempu. V mojem tempu. Jo, já jsem svině. 1, pomalinku. 2, až budeme nahoře, tak je 2. Jdeme dolů. Zůstaň tam, mami, zůstaň tam, já vím. 3, a teď 2 rychle. 4, 5, 6, a zůstaň dole, zpátky, chytl jsem tě. Dolů. Tak, držíme. Pojďme, poslední 4 dneska, užijem si je. 1, 2, už nebudou tyhle dřepy dneska. 3, pojďme dolů. Zadek dozadu. A 10. Připravení na jumping jacky?
jedem jumping, že ty vole, tady jede auto. Tady je zákaz vjezdu, my jsme uprostřed lesa, normálně tu jede auto. OK, jedem. Jumping jacky. Všichni v tempu. A kouká na mě šofér, co to tu dělám. Já koukám úplně stejně na něj, teda, co on tu dělá. Tak. A valíme. Pojď. Povolená kolena, pořád povolená kolena. Na špičkách. Ne, bum, bum, bum. V tempu. Na špičkách, kolik to jde. To je prča. Hop, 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 hop. Mami, zkus se otočit dvakrát takhle do kulečka. Pomalinku. Zkuste taky. Tak, posledních 5 vteřin. Máme před sebou poslední 2 cviky. A dneska je konec. Tak, pojďme na zem. Jedeme sprintry. Hned, ať nevychladnem. Držte je. Jsem si zabud do řiti nějaký klacek. Tak, jedem. Pomalinku. Je to přesně o tom, každý den troška, jenom pár minut, krátce, ale intenzivně, na svůj plný výkon, ne na můj, na svůj plný výkon. Pokud nemůžeš, celé břicho bolí, nohy bolí, všechno bolí, pojď. Tak, pojďme poslední, budeme držet lokty dole, dlaně na zem, ne takhle, nepropínat prsty, dlaně na zem, souběžně, pod ramenama, zadek nahoru. A jedem. Dýchat, musíš dýchat, nezapomeň dýchat, dýchej. Kdo si chce odpočinout? Může si odpočinout tak, že se zvedne tady. Tady je to lehčí. Ticho. Taky odpočívám, ale to nevadí, furt něco dělám. Ticho. Jen dýchej a ticho. Zadek dolů, kontrolujem, mysli na to. Ticho! Ne, na zem, ne do vzduchu, rovně. Ticho. Jen dýchej a ticho. Pojď posledních 5 vteřin a je konec. Dýchej a ticho. To dáš, pojď. Teď cvičím břicho! Hotové. Tak. Mamko, jasně, vy všichni. Ještě párkrát vám tam tohle cvičení nasáčkuju. Během těch dnů, ať posílíme to bříško. Pak to budeme zase dál rozvíjet. Ale jste absolutně skvělí. A já opravdu moc krát děkuju, že se mnou cvičíte. Díky moc, pokud nasdílíte moji webovou stránku jakubvosahlo.com. No a teď už děcka jenom kafičko, sprška, pohodička a carpe diem. Ciao.